Dobrý den, vážení, a vítám vás na dokumentaci Tereza nad kamenolomem v Polsku, kousek od Lotorie. Takže já jsem právě tady na kopci nad lomem. Cesta sem byla teda jako solidní, co vám budu. No a teď si budeme ukázat lom z vrchu. Takže tady můžeme vidět lom z vrchu. Je to opravdu krásné. Tady takhle můžete vidět, že to, na čem já stojím, tak to je prostě jakože část toho lomu. No, tady takhle. No, jsou tady jenom stromy, no, co vám budu. Tak tady jsem přišla, plot, ale tak to nikomu říkat nebudeme, že ano. Tak jdeme dolů. Teď samozřejmě, že mám na sebou tady kamínek, který jsem ukradla u toho lomu. Teď už je to můj kamínek. A půjde tady s náma celou cestu. Jej! No, co vám budu povídat? Tady ta cesta, která je opravdu zajímavá. Takhle tam půjdeme ještě dál. A ještě dál. No, budu se snažit nehodit držku třeba. Protože jako terén teda opravdu solidní. Samozřejmě. Nadšená. No, jsou tady samý šutry. A je to strmý jak prase. A nemám se za co držet, protože v jedné ruce mám mobil a v druhé ruce mám kámen. A ten kámen se mi nevejde do kabelky, takže ten prostě se mnou půjde v ruce celou cestu. Takže jo. Tato část se mi nelíbí. Tato část se mi hodně nelíbí. To je solidně strmý a potom půjdeme ještě tamhle a tam dál. Stojí to za hovno, co vám budu. A to vůbec nejde vidět, jak strašně blbě to vypadá, ale vypadá to blbě. Jakože sorry, ale koukejte na to, prostě tady je. Běž, přestaň to, jo, běž tam. Co jinýho mi zbývá? Ale že to jako nedoporučuju asi úplně, no. Povím se, že si rozbiju trošku, ale víte co, to přežiju, protože já přežiju všechno. Protože samozřejmě, že musím přežít všechno. Co jiného bych dělala? Tak to jsme třeba tudy. Tam nechci skončit. Tu jdeme podél plotu. Dobrý, ten plot mě... To kdo tady podbíhal, ty vole? Ani náhodou to nedělám. Hill to the no. Oh yeah. A to je mi cesta, no a tady už jsme pomalu na srázu tady ty věci. No. Tady půjdeme, tady takhle. Celá cesta se mi nelíbí, tady jsou aspoň nějaký kořeny. A i tak ty kořeny prostě stojí za hovno, co vám budu. Že k tomu je to tady vlhký. Nádhera. Uj. Ještě, že mám dobrý boty. Tak. A tak on. Tuto. Ojojojoj. Tady jsou také šutry. Tamhle by na mě měli čekat, ale nikdo tam není. Nevadí. Já je dojdu. Tak. OK, tudy jsem předtím nešla. To vím, protože takhle to předtím neklouzalo. Tak. Tady jsou hezké kytičky, hezky. Zastávka na appreciation of kytičky, tak i kytičky. Tak a ještě to musím tady sejít. Ozvu se, až budu dole. Takže už jsem dole. A chci vám ukázat, kde jsem byla z jednoho pohledu. Pak to dostanete ještě z dalšího. Tady nahoře. Já tam nedošáhnu. Tuto někde nahoře, tak tam jsem byla. Nice. No a tak, tady máte z dalšího pohledu, kde jsem byla. Tamhle nahoře.
No, tak už odcházíme z domu. Tady jsou ještě teda furt všude samý šutry. No, tohle je konec. Tata.